Generální ředitelé se dostali na vrchol své firmy. Horolezci na vrchol hory. Mára Holeček se dostal na vrchol mnoha hor neskutečně obtížnými cestami a obdržel dvakrát ocenění Zlatý cepín. Je absolutní špičkou ve svém oboru, stejně jako Steve Jobs. Vrcholové horolezectví je nejen o samotném výkonu, ale i o managementu expedic, marketingu, sponzorech. Je nedílnou součástí biznesu výrobců. O tom všem si budeme dnes povídat. Dobrý den, vítám vás u podcastu Milana Mahovského, Job Number One. Dneska bych chtěl přivítat Marka Holečka, horolezce, který získal dvakrát ocenění Zlatý cepín. Marku, co to je vlastně ten Zlatý cepín? Tak já vás teda také zdravím a Zlatý cepín, no tak je to, takové ocenění, jo. Armádníci mají na ramenu frčky, no tak my dostáváme cenu za to, že někam vylezeme, je to vlastně ocenění celosvětový, což je dobrý, že jo. Když vás někdo ocení, pohladí za tu vaši činnost, tak samozřejmě ta ješitnost, ta radost jako roste, jo. To je vždycky příjemný. Nicméně horolezectví jako samo o sobě, to není závodní sport, ale je to vlastně víceméně opravdu taková činnost, jinými slovy, to je jako když já nevím, za literaturu nebo za obraz, je to v podstatě nějaký kus dovednosti, umění, který my předvádíme a tam první a druhý, třetí v podstatě není. Jo. Takže je dobrý dostat to ocenění, protože tím se můžu kasat, že jo? Ale na druhou stranu mě ocenění až tak jakoby sami v základu tolik nezajímají, ani nemotivujou, protože mám různý, jo. Mám třeba za to, že jsem dodělal nějaký film, nebo byl spolutvůrce filmu, dokumentu, zlezení, no tak jsme dostali cenu, dostali jsme další ceny a dostal jsem dokonce cenu za krasavce roku, že jo, to je taky pěkná cena a přitom je to úplná blbost, ale proč to nevzít, že jo. Je pravda, že některé ceny nevezmu, nicméně, abych se vrátil k tomu gro té myšlenky, tak cena, ať si to vezmete jak chcete, tak z valné většiny vám k nábytku moc nesedí, jo. Takže není to moc krásný na pohled, nemíte kam s tím, protože když to vyhodíte, tak vás pomluví, že si toho nevážíte, no a když to dáte do sklepa, no tak za to pořád o to zakupáváte. Takže co s cenama, že? To znamená, že na těch poličkách to máš míň nebo víc než Messner? Jako co se týče cepínu, tak historicky jsem ho předběhnul, a protože on to dostal za zásluhy, a to je oddělování Zlatého cepínu, nebo cena Pilot d'Or, já nevím přesně, jak se to říká, francouzskému to bude ještě trošku jinak, tak začala vlastně v 90. letech se udělovat za výstupy. Reinhold Messner už vlastně v té době měl vlastně ten svůj zenit za sebou, jinými slovy, on to dostal za zásluhy, takže já budu mít ještě možná jeden navíc, jestli se dožiju toho. Tak držím palce. Jinak Marek je jeden z mála českých sportovců, který je sponzoroval vlastně centrálou zahraniční firmy. Je tak jako krásný k tomu rolezství, že je to, protože se to jmenuje Mamut, ta firma. Co to pro tebe vlastně znamenalo přejít vlastně z toho sponzoringu nějakých lokálních firm na sponzoring té mezinárodní firmy? Protože to je i samo sobě jaké ocenění, že? Tak já bych nejprve rozdělil to, že sponzoring je vnímán spíš jako, že jenom dostávám nějaké prostředky, ať finanční, anebo oblečení, ale to je, v horolezectví je to velká mílka, jo, protože já za to, že kvedlal bych třeba hokejkou a dával góly, tak za to můžu dostávat peníze, jakožto nějakou rentu, když to tady to není tak. Tady, že vylezu někam na kopec, je super, protože tím oslovuju nějakou škálu lidí, kteří to nejenom jsou fandové, ale i ty, kteří vlastně lezou, ale i ty, kteří vlastně navštěvují hory jako turisti, jako lyžaři a tak dále. Je to takový bombónek v těch horách, jo? Prostě vylíz někam a i sen spoustu lidí. A tím, že někam vylezu, tak vlastně a slezu, to je taky důležitý říct, tak teprve ten kolotoč začíná. A ten začíná v té podobě, že já nejprve musím zaprvé informovat o tom výstupu, obhájit ho před tou odbornou částí a pak to poslat do toho veřejného prostoru, z kterého já pak vyzískávám vlastně prostředky naspátek, to znamená naučit se různý dovednosti. Takže když já mám nějaký partnery zahraniční, tak je to pro mě samozřejmě obrovská zase takový vlastně
pohlazení, uspokojení, protože se mi podařilo proniknout do tradiční vlastně švýcarské firmy, která má ráda především německy mluvící to zázemí okolo sebe a málo kdy, a vlastně já jsem historicky tam první, který tam prolomil a ještě z toho vlastně rádoby východního bloku. Jo. Takže to je samozřejmě dobře, nicméně sponsoring to klasicky není, protože je to výměnný obchod. Výměnný obchod a nejenom za to, že dohraju zápas, ale za to, že odvedu nějaké činnosti, které rádoby vůbec se nezdají, že jsou s tím lezením spojený. To znamená dokončení nějakých třeba dokumentů, dát vůbec celou tu genezi dohromady, napsání nějakých knih, do články do časopisu, do zahraničních časopisů a rozeslat to různě od Ameriky až po Japonsko, prostě tam, kde oni mají to svoje místo zásahu, kde prodávají ty svoje výrobky. Takže díky tomu oni vlastně si mě vybrali nejenom to, že někde lezu, ale to, že mají se čím vlastně zase nějakým způsobem oni prezentovat, hele, tenhle ten ocásek, ten patří k nám a ten pro nás udělá tohle a tohle a koukejte, co dělá. No, takže takhle to vlastně ten kruh je potom uzavřen. Takže vlastně popisuje, že ten vrcholový sport není o tom, že třískám do toho puku nebo se vyškrábu tím cepínem nahoru, ale že to je vlastně celá soustava činností, tak jako je prostě vrcholový biznis, kde prostě dělám logistiku, marketing a něco všechno. Že? Takže vlastně tady u tebe je to úplně stejné, že? Ty vlastně děláš, jako popisuješ marketing, jo, mluví o článcích, jo, a musí to padat jakoby, jako pucle mezi sebou ten, to, že vlastně ten sponzor nebo ta firma vlastně ti dá peníze na to, aby ve finále prostě to PR udělalo kvalitní. Možná je vlastně ta expedice, že jo, to je obrovský logisticky náročná záležitost. Jak to třeba jako vzniká vůbec ta expedice, kolik to stojí peněz, jak je to složitý to zorganizovat a děláš si to sám, nebo eventuálně ti někdo s tím pomáhá? Tak já to vždycky vlastně i na přednáškách, které jsou různě, jo, jakoby vlastně směrovaný, a to je buď pro veřejnost, že jo, tam je super, oni přijdou, zaplatěj za to, že já tam něco, že jo, nějaký pouštím hamotiny, jo, utratěj svůj, nejenom peníze, ale svůj čas, ale to je dobrý, jako, to je úžasný. Pak je to samozřejmě pro firmy, kde dělám přednášky. A pak jsou takový i pitoreskní místa, nebo pitoreskní, spíš takový věci, které by vlastně člověk vůbec nečekal, že se tam někdy dostanu. Jo. Třeba jako Johnny Cash, tak já jsem třeba dělal přednášky i ve vězení. Jo. Ještě jsem zavřenej nebyl, ale už to mám aspoň nachozený, jako přes ty brány. Nicméně to jsou zajímavý jakoby momenty, kterými to přináší. Co se týče potom toho, já jsem teďka myšlenkově ztratil, ta otázka zněla... Ohledně logistiky, expedic. Tak jako to prvotní, proč to říkám, to bylo vlastně nejdůležitější je vždycky si najít ten cíl. To je vlastně, ono to vypadá tak jednoduše, ale je to vlastně cíl, který je nosnej a je nosnej i pod tíhou, když se v danou chvíli nedaří všechno dá dohromady, já teďka nemluvím jenom o tu logistiku, ale o to i ho dosažení, už to samotné provedení. Jo. To je celý řetěz událostí, který na sebe navazuje. To prvotní, jak říkám, je nejprve najít si něco, co člověka táhne a je ho schopný táhnout přes ty všechny překážky. To znamená, je schopný proto obětovat čas a nějaký úsilí. A pak už to samotný provedení, to je samozřejmě otázka rutiny. Když to budu dělat poprvé, tak budu narážet na především na tyhle ty Prahy, který mi budou dělat problém a vlastně to samotné provedení, tomu se téměř ani nedostanu. Jo. Takže v tuhle tu chvíli já už to umím tak, že ten svůj cíl jasně vidím, pak ho jsem schopný předložit a říct, hele, tohle to chci dělat. Aniž bych nějak zásadně se trápil s tím, jestli na to někdo skočí nebo neskočí, zatím jsem nikdy neměl ten problém, vždycky řekli, jo, dobrý, pojď do toho, zkus to. Jo, to znamená, hele, řeknu, vezmu tam třeba kámoše svýho, který umí a má tu dovednost, bude dole někde basecampu a ubíhat a bude třeba filmovat ten průběh ty výpravy, aby se to spojilo s těma záběrama potom třeba při tom výstupu, kde už samozřejmě on není, ale on udělá ten základní kaši. Takže to je jedna z těch věcí. Druhá věc je, že musím říct nějaký ten plán předvízele, bude to tady a tady a tady
vlastně nějakým způsobem prezentováno. A to musím samozřejmě dodržet. Když se daří, tak je to daleko jednodušší. Když se nedaří, tak jsem se naučil i průšvihy prodávat. A no, zajímavý je, že ten poměr, jo, když je to velký průšvih a stane se opravdu tragédie, předbíhá, což teda už si nikdy nepřeju. Jo, to jako těm neposílám, jako že tohle vyhledávám. Ne, ale někdy předeběhne samozřejmě i ten samotný úspěch. Jo, protože lidi se rádi s něčím srovnávají a najednou se stáváte daleko víc pozemský, než to, co děláte, jako kde vlastně jste od nich trošku odskočení. Co byly ty největší průšvy třeba při té logistice, já nevím, s nosičema, že ti odmítli prostě jít dál a ti tam nechali tu tunu materiálu, nebo co se ti stalo zajímavého? V vozovkách zajímavého? Ono to je, tam je zajímavý ten proces toho zase zrání, jo. To znamená, že momenty, které jsou poprvé, vždycky většinou zaskočej. Jo. Teďka otázka, nakolik máte připraveno, anebo jak nakolik jste schopni na to okamžitě zareagovat. To je docela důležitý prvek a počítat s tím, že improvizace je součást něčeho, co děláte novýho. A já dělám nové věci, takže pokaždý tam nějaká nový překvapení. Ale s tím se počítá, i když si to nepřeju. Že? Jako, snažím se to co nejvíc jakoby udělat do nějaký kostry a ten zbytek hold prostě musíme nechat, jak se bude už to maso na tu kostru vlastně navlíkat, nebo bude vlastně růst. Jo? Takže když jsem měl, tady si zmínil, nějaký nosiče a poprvé mi zdrhli, že mi tam nechali rozházený po ledovce jako ty věci, no tak první bylo, že jsem začal honit nosiče, že jo, protože sám bych to neodnosil, takže jako být rychlejší než nosič, na to už musíte být trošku jakoby našláplo, takže dohnat je a hrozit jim pěsti a vůbec, že nedostanou nic zaplaceno, zní to hrozně, počkej, ale... jak se honil, já vím, že furt chodí v sandálech, tak... Ale oni chodí taky, že jo, takže já jsem trénovaný a dobře živený Evropan, že jo, takže to je jedna z věcí, o to vypadá, že se jim nedá stihnout, ale dá se jim stihnout. Takže valnou většinu jsem dohnal a zase jsem je poslal naspátek pod různou výhruškou, pod různýma ulitbama, že bude nějaký bakšiš. Už teďka to dělám samozřejmě úplně jinak, jo? Žádný vyplácení dopředu, jo? Prostě pěkně, ne na fakturu, ale pěkně po tom denním pochodu dobře dostaneš, aby tam měli ještě vlastně i tu motivaci třeba toho bakšiše, to znamená toho bonusu závěrečního. Jo? Takže jim vyplatíš půlku, jo, denní sazby. Samozřejmě. A na konci týdne prostě mu dáš tu druhou půlku denní sazby. Prostě je škubat a oni škubou taky zase z druhé strany, že to je normální. Je pravda, ne, že... To není škubání, to je spíš rozložení té mrkvičky na nějaké části. Jo? Na nějaké části. V biznesu se tomu říká jako loyalty program. Jo? Dostaneš jenom část, jo? A když budeš hodnej a dodáš, jo, tak na konci roku dostaneš jo, roční bonus. Přesně tak, přednostem pořád tou mrkvičkou jako mávat. A pokud možno, aby ještě, i když do ní dokousne, se ještě něco pořád zbylo. Ještě pro druhýho, že jo. Nedat mu celou. Jako, ale to je zase, oni mají jako standardní princip, jo, úplně opačný, to znamená mě co nejvíc ošulit, že jo. Ale i tak jako mezi náma může růst... když neřeknu vyloženě přátelství, tak vzájemná úcta. A ta vzájemná úcta je to, že dodržíme si vzájemně slovo a to není zase málo. Že? To víme, že to jsou věci, které jsou důležité, protože za prvý na těch výpravách, když to sečtu, tak je to více jak 40 a na spoustu místce nějaký úsek objevu znova a udělat si špatný jméno, to je vlastně se zároveň vyautovat, ne, že by tam nebyly další pomocní záda, ale je lepší mít už nějaký oskoušený, který držej taky nějaký slovo. A to je věc, která vlastně funguje a je dobrá. Samozřejmě nejdůležitější je ten hlavní, který vlastně mi tam dělá nějaký to hlavní propojení. Předáka, ale i s úřadama, jo? To znamená s tím establishmentem, který my si tady můžeme nadávat na to, jaký tady máme úřední nařízení, omezení, blablabla, ale tak jako jeďte se podívat do Asie a uvidíte, jak jako vypadá úplně systém jinak. Jo. A můžu říct, že my jsme jedna z těch opravdu vrcholných společností, co se týče kvality žití
a i ty úrovně nějaký spolehlivosti a domluvy. Ať to nevypadá, můžeme srovnávat s tamhle těma státama okolo nás, ale srovnáváme třeba s Německem, což je jeden z vůbec nejúspěšnějších států na světě, a to se těžko jakoby srovnává jako s tím nejlepším, že jo? A to je etalon toho, jo? Takže a my nejsme nikde o řády hůř. A naopak, myslím si, že máme daleko klidnější žití za rozumnější hejbnutí ploutví. Já jsem o tebe, Máro, slyšel několikrát, že jsme vyhráli loterii života. Jo? Že jsme se narodili v Praze, nejsme úplně blbí. Jo, ještě dokonce jsme nějakým způsobem i vzdělaní. Takhle to se potkáváme prostě s těmi známými. Vyhrál si loterii života i s těmi parťáky, se kterýma lezeš. A s tím souvisí vlastně, jak si je vybíráš ty lidi, protože ty nemáš stabilního partnera úplně horolezeckýho, takže jak si je vybíráš, co jsou ty kritéria, který používáš? No, já nevím, ještě se vrátím vlastně k tomu, my máme nejprve asi jako dlouhodobý kulturní zázemí, jo. To jako my si nepodceňujeme to, ale nejsme jenom jako v Praze, máme celý to naše, co nazýváme teďka v tuhle tu chvíli v tomhle tom státě, jo, to Česko, protože dříve to byly samozřejmě, nebylo to jenom Čechy, ale Morava, Slezsko, že jo, máme tady, to pak jsme měli tady Sudeťáčky a tak dále, jako co, jo, to je nějaký naše místo, kde žijem, a když se podíváme do všech těchto těch koutů, tak vidíme kostely, vidíme krásnou architekturu. To nevyrostlo z ničeho nic, jo. To je nějaká dovednost, nějaký cit, něco, co vlastně tady historicky bylo předáváno od generace po generaci, a my jsme to zatím nestačili úplně zdevastovat. Jo, udělali jsme si jednu kulturní revoluci, ta nás zdevastovala dost. A doufám, že taky už dost ní bylo. Jo. Ale a jenom za 40 let, co se dokázalo tady zničit. Nicméně, obecně si myslím, že to je opravdu velice kvalitní místo na to žití a i tou přírodníma krásama. Nicméně, já se vrátím k těm parťákům. Takže ve Zlatých stránkách samozřejmě možná jméno budou mít, ale takhle nehledáme, že? Podle Nováka a podle další. Jako, takhle to nejde, je to vždycky výběr z nějakého pohledu na věc. A tam už se strašně zužuje to hrdlo, protože aby měli ty požadavky nebo ty předpoklady, které chci, to znamená dostatečný zápal. To je jedna z věcí, jo. To může mít kdekdo, ale musí mít taky ten fyzický fond, tu dovednost a schopnost třeba jenom mě vydejchat. Já sám ze sebou mám problém a teďka on bude mít dvojnásobný, trojnásobný třeba, co já vím. Takže tam nejde o to jenom. A pak ještě musí být poměrně hezký, aby na fotkách pak se... Ale ne, hezčí než já. Ne, to jsou vlastně atributy, které jsou docela důležitý pro ten výběr a Takže těch lidí je v republice asi jednotky. To je jako mám pořád zatím všechny prsty, jo, na rukách a na nohách, na nohách tam jsou jakoby prostě některý trošku upravený, ale ještě jsou tam taky všechny, jo. Takže tak jak mi maminka jako poslala sem na ten svět s tatínkem, tak už to úplně přesně nevypadá, ale není to ještě tak jakoby tak děsivý, že by tam chyběly prsty. Ale na těch, když stačí na to většinou 5 prstů a možná že ani nemusím používat, že v daný čas těch lidí, kteří jsou vlastně pro ty moje účely, který jsem teďka tady vyjmenoval, a teďka to zní jak divně účely, jo, ale pro ten můj cíl, aby byl společný na to pohled, mi stačí určitě 5 prstů, možná, že můžu odebrat klidně ještě 2 prsty, jo. Možná ještě 3. Takže, že se mi střídají parťáci, tak je to daný taky tím, že oni v čase se třeba začnou věnovat něčemu jinému. Tam, a není to, že by byli otráveni, já nevím, vzpomenu třeba na Honzu Dudlebského, prostě začal malovat, jo, jako, a netrpí tím, že vlastně najednou odešel z toho rozjetého vlaku, z těch výstupů, z těch horách a našel si a přešaltoval na něco jiného a tam se realizuje a je tam spokojený. Jo, a na tohle to vzpomíná jako na nádhernou etapu a není tam nějaký výčitka, že by, já nevím, se vymlouval na ženu, na dítě, nebo že musí stavět barák, vůbec nic takového. A to tež jako, těch případů bylo víc. A co parťáci z ciziny, to tě napadlo, kolí s někým z ciziny?
udělat nějaký vězný tým? Já jsem na to šel takovou spíš kulturní cestou. A to je tak, že... Pa rusky jaký pagavariš, ne? No to pagavariu, tak jo, tak to můžu, no ale o to nejde. Tam jde o to, že já jsem si udělal takový jako převodník, jo. Já jsem vyrostl tady v Praze na horách, na Proseku, jo. A spadl jsem sem do Nížin, jo. Na Vinohradek, odkud je má milovaná žena, a i tak tam nastal dost velký komunikační problém. A jak si představíš někde z Ruska, tak já to nedokážu představit vůbec. To je otázka jako fakt jako kulturního jako zázemí. Já si myslím, že nemusíme trajdat vyloženě do světa. My tady máme výborní lidi a konec konců jsme to i vlastně předvedli. Že? Proč bychom nemohli být světoví zrovna z místa, který nazýváme Česko. Jako tady máme jako parádní zázemí. Takže to lapání po dechu kolem těch 7-8 tisíc kilometrů nad zemí a ještě do toho se snažit mluvit rusky nebo anglicky tě úplně neláká. No. Jako takový dá, nemagu. Chču. Jdi vnitř. Chodí vnitř. No nevím. No, to nejde o to. Tam jako zase v danou chvíli se prostě opravdu jde z tlustýho tenkýho, jak se vlastně říká, že? Tak ta komunikace tam není žádná překotná, jo? Takže tam má člověk co dělat sám se sebou, je pod nějakým obrovským tlakem psychickým, že nesmí udělat chybu, žádný ten krok nesmí být vlastně udělaný chybně, protože je všechno pod gravitací, že? A ten pád jako se rozhejbat v kolenou ty 2 kilometry dá těžko, že to ještě nikdo nezvlád. Já myslím, že Jara Zimmermann to dal. Hele, tak, ale tento, jako teďka jsem na něj zapomněl úplně, se omlouvám. Určitě. Ten odpružil i 3-kilometrový pád. Je, hele, možná, že a vrátil se na stejné místo, ale to neuděláme my. Nehledě na to, že třeba ten denní běh je daleko delší než nějaká etapa v Tour de France a místo toho, aby jsme si lehli, jo, třeba je to aj 10-12 hodin po těžkou zátěží a než aby jsme si lehli a doplnili jsme nějaký tekutiny do žil, tak tam jsme vlastně ve své podstatě v mrazu a jsme tam několik dní za sebou, jo, třeba je i víc jak týden a táhneme si celý ten svůj osud na zádech. Musíme se s ním ještě dostat dolů, takže to je úplně jiný a na těch nějakých moc slov jako v průběhu dne, než přesní ty určování, co budeme teďka v tuhle tu chvíli dělat, a nebo nějaký pocit, na to není moc tam jako času. Ale jak takhle relaxuješ při té obrovské zátěži, protože tam je stres, jo? Jo, management lidí, možná lidi, kteří nás poslouchají, zažívají denní stres a trošku jako jiný. Ale já si myslím, že tam jsou určitě paralely, protože jedna věc je tlak té logistiky, teďka to musím dodat včas, jo, teďka tlak sponzorů prostě, že jo. Má, že tam jsou určitě podobné situace, ale mě spíš zajímá teďka i ta věc, že jsi prostě někde na kopci a teďka prostě víš, že potřebuješ spát, že jo, potřebuješ prostě jako zrelaxovat, odpočinout si, že jo, protože prostě druhý den tě čeká obrovský výkon. Jak tohle to vlastně jako realizuješ? Protože prostě kyslíku je málo, člověk je totálně urvaný a víme, že hodně lidí jako nespí. Moc dobře víme, že všechno je otázka tréninku a pak našich schopností ten trénink do sebe vtřebat. Jo. To znamená, že ať to vypadá divně, tak já začnu tím, že my jsme jenom oživlá baterie. Jo. To znamená, že my chargeujeme skrze odpočinek a skrze nějaký příjem potravy. Jo. Teďka nemluvím ještě o té psychice vyloženě, která je na tom samozřejmě závislá a která nám dělá v tom ještě občas paseku. Všechny tyhle ty věci se dají natrénovat v podobě toho, že jak spánek a se dá natrénovat na povel v podstatě a i v jakýmkoliv prostředí, i když pod masivní únavou, kdy prostě člověk ztrácí třeba 3/4 kila ty své vlastní hmoty, a to nemluvím o nějakém zatučnění, jo, ale o většinou už to jde ze svalu všechno, za ten den. To je takhle masivní úbytek. Takže jako ty ztratíš 3/4 kilo masa za den, jo. A pak si řekneš,
teď usnu a do minutu spíš. No, jeden by řekl, že usnu automaticky, jo, ale ono to tak není. Ono samozřejmě ve vejšce, kde člověk je ještě přidušený pod krkem, že tam je nedostatek nebo roztroušený ten, není tam takový množství to vlastně toho kyslíku díky tlaku u sebe, takže se těžce hůř dýchá. A teďka nejhorší je prostě ta psychika, o který taky jsem říkal, že to je sama vlastně kapitola o sama o sobě. Jo. Abych mohl usnout a naučit se usnout hned teď, tak znamená naučit dát povel té mysli, která mi pořád útočí, co tady děláš, ty blbé, okamžitě to otoč a vrať se. Jo. Jako seš tady, anebo teďka zítra tě čeká, ať budeš se otočíš kamkoliv, tak tě čeká dlouhý návrat, to znamená třeba několik dní, a nebo ještě vlastně i teďka ten vrchol, který se samozřejmě přibližuje, ale znamená to ještě větší výdej energie. Takže ten trénink i ty psychiky je v podstatě naučit jednu věc, a to je, když danou chvíli nemůžu s něčím hejbnout, to znamená, že když jdu spát, tak mám jít spát a nedělat nic jiného. Je to šetření energie, protože když se nevyspím, tak a budu se mlátit celou noc a budu pořád přemýšlet, co ráno bude, a stejně neudělám ani jediný reálný krok, no tak jak se ráno probudím, že? Unavený a ještě víc vyčerpaný, známe to. Takže naučit se spát ve svým podstatě na povel je to jedna z věcí, jak ovládnout vlastně tu svoji mysl, tu svoji psychiku, a psychika se musí trénovat taky. Tak každý vrcholný manažer, jo, a to jsem vyčetl jednou denní knížky, jo, byl strašně chytrý, tak má největší stres z nedokončených cyklů. A je to pravda pravdoucí. Jo. To znamená, že naučit se žít to, že vlastně jsem pod nějakým tlakem, vlastně do toho tlaku jsem se i dostal, a nepřikládat některým věcem takovou důležitost, rozmělnit ten tlak vždycky v nějakém čase, a i když se to zdá, že to je všechno v čudu, tak si zase šáhnout třeba na hruď a zjistím, že se mi pořád zvedá, takže dejchám, ještě nejsem mrtvý úplně, že jo, takže můžu ještě něco udělat pro to, a mám ještě na to čas. Až budu prostě opravdu tuhej, no tak jako tím je to vyřešeno, že jo, každý tam jednoho dne dojdeme, a jak to říkal Remark, tak to se mi vždycky líbí, tak každý den, co jsme se narodili, tak vlastně umíráme. Jo? Takže stihnout, než vlastně vydechneme naposled, to maximum tam narvat, a to dělá každému z nás nějakou kvalitu žití, a nemělo by to dělat peklo. Jo? Dokud nejde opravdu a peníze, čert vem, tyhle, zase nějaký budou. Jo? To jsou zdraví, snažit se nějak udržet a i tu duševní pohodu, to je jedna z takových těch základních věcí. Jestli pod tlakem mám dělat správný kroky a rozhodnutí, tak si to musím udržet. Jo? Dole už klidně v rovinách, tady pozem šlapka, beton šlapka, si můžu klidně dovolit i blbnout, že občas, jo? V tomhle tom prostředí kanceláře. Máro, já teďka se sleduju Adama Ondru, že jo, vlog číslo 50, 100, něco takového. Mm-hmm. Ten má celou armádu prostě jako lidí kolem sebe, fyzioterapeuta, jo, nevím, jestli má psychologa nebo nemá. Ty vlastně o tom usínání a o tom stresu mluvíš hodně, hodně odborně. Ty máš nějakého psychologa nebo čteš knížky, nebo jak se tím s těm poznatkům dostal? Já jsem spíš zralý na psychiatra, ale jako poznatku, ono to je jednoduchý, tak ono, když byste to dělali a zavřeli jste kancelář a dělali jste to, co já nevím, 40 let, když vezmu odmala železu, a pak jako vlastně už jako začal jsem jezdit do těch výprav, tak jako k tomu člověk musí dojít, protože je to zákonitý řetězení nějakých chyb a těch se chcete vyvarovat, jo, a ty naštěstí v tomhle s tom, jak nemám takový ten klasický drill rád, tak v tomhle jsem se to naučil, jsem se poměrně dobře ty věci si ovládat. Můžu o tom jenom třeba kecat, že jo? Kdo ví, ale reálně jako zatím něco za mnou je, tak snad to není úplně žvást. No. Takže spíš jako sám na sobě pracuji z hlediska prostě jakoby takový ty slovíčka stress resistance, jo? Že prostě pro tebe to je jako hra z myslí, pochopení prostě, jak ta mysl funguje, a naučení se vlastně s ní pracovat, s tím rizikem a s akceptací toho rizika, a je to vlastně jako tvoje
tvůj vývoj, na kterém jako sám pracuješ bez nějaký cizí pomoci. Jo? Hele, já teďka mám takový vnitřní pocit, že ten náš svět okolo mě, já když si to vzpomenu třeba před 5 lety a před 10 lety a před 15 lety, tak teďka nastal období, a je to daný samozřejmě nějakým blahobytem a takovým obecnějším vnímání, že se strašně moc pozorujeme. Jo. Já jsem nikdy nešel k tomu tou cestou nějak zásadně se moc pozorovat anebo na sobě nějak pracovat, ale chtěl jsem něco zlepšit, kde vlastně jsem měl prostor a vycházelo to asi z takových těch přirozených tlaků, které na mě byly vlastně, který jsem si vlastně sám vytvořil, že, ale pak zase na druhou stranu jsem ho chtěl nějakým způsobem řešit, takže nešel jsem na to nějakou sofistikovanou vyloženě, nešel jsem k tomu sofistikovanou cestu, ale spíš mi to nabízel ta škola života. A ta škola života mi řekla, hele, takhle by to bylo lepší, jo, a podle toho jsem to udělal, jo, tak nemusím se nic proti tomu, jo, mile, udám se mi to moc líbí, když se třeba každý ráno svíje někdo na těch karimatkách a dělají ty jógy, jo, je to pěkný na pohled, ale já to dělat asi nebudu, jako takhle mě to nebaví, ve sprše se možná protáhnu, abych nebyl úplně zatuhlej, no a pak se jdu hejbat, jo, a pak vlastně ty věci, které v životě jakkoliv dělám, a nejsem jenom v horách, tak se snažím si co nejvíc užít, to znamená, že jsem ve své podstatě vnitřní lenoch a flákač, jo? Ale v nějakém momentě mě to doběhne, moje sliby a i chutě, to znamená, že pak tyhle prostě šlápnu do pedálu a s maximem nasazení snažit nejenom nenakrknout okolí, ale i dosáhnout to, co vlastně chci sám pro sebe, to znamená, to je vlastně nějaké učení toho stresu, jo? To jako vlastně, to je, a dělám si to uměle, jo? Jako, není to každodenně, je to v nějaké podobě, a možná, že každodenně si to dělám, já prostě už to nevím, já vypadám jako chaotik, a možná, že jsem, ale ten život jako, buď ty lidi okolo mě srovnají, a ten krok, a nebo prostě zase odejdou, jo? A některý prostě se držej, a já běžím dál, a já vlastně nevím. Jo, já mám pocit, že jsi takový lenou, že za měsíc naběháš několik tisíc kilometrů, ne? Denně desítku? Kolik? No, tak jako já většinou běhám tak kolem hodiny, což je většinou kolem těch 15 kiláků v terénu, jo, mě to tam baví. Protože to je takový jednoduchá věc. Na to pětkrát týdně. Ale když to jde, tak každý den, když mě to baví. Jo. Jako já to mám opravdu na zábavě postavený a tam je výhoda, jedna obrovská výhoda toho běhu, což o tom teďka se mluví jako novum, co se objevilo na tomhle světě, jo, ale věřte tomu, že jsme běhali už jako dřív, tak je to jednoduchý, že vlastně člověk si vezme kecky a nic k tomu nepotřebuje nikoho. Jo. Může k tomu někoho přizvat, anebo si vezmete jenom sebou psa, který prostě je taky šťastný, že se hejbe, jo, a třeba vás i donucuje k tomu pohybu každodennímu, protože to těší. A člověk v tom běhu, když opravdu kopne do vrtule, tak zase mu nezbývá moc času na nějaký velký přemýšlení, žádný velký chytrácký věci se tam neobjeví a vyčistí si, jo, pročistí si ty trubky, a i tu mysl, jo, což je obrovská výhoda, jo. Kdežto kdybych jenom lezl po stěnách, což mě, a po skalách, tak to je samozřejmě výborný, to je ta zábava, která mě opravdu hodně baví, ale tam se mi žádná tepovka nezvedne, jo. Ani ve strachu, tam je žádný jako extrémně jako výkyv, tak jako kdyby se zvedlo už nad nějakou hranici, no tak v podstatě upadnete kvůli tomu, že vlastně za chvilku se zakyselíte a jste hotovi, jo. Takže je potřeba... Na Prachově, když tam letěl s tou Petra Pavla, no, tak s tím možná si tepovka trošku zvedla, ne? Pod tím druhým kruhem. Vůbec, jako to si ani zase ani dokázal uvědomit, že nejhorší je, když jenom... víte, že pomalinku dozráváte a že něco nastane. To znamená, že je něco neodvratného, co se blíží a snažíte to ještě nějakým způsobem. Jenom vsuvka, to je poznámka vlastně při pádu na Prachovských skalách, kdy Mára spadl na zem a nějaký měsíc, dva, tři chodil o berlích potom. Tak to byl jenom komentář, jestli mu se zvedla tepovka, když proletěl kolik 10 metrů na zem, něco takového. Hele, mě akorát stek se mi najednou v tu chvíli zvedl, protože můj parťák nějak zapomněl jistit. Jo. Ale to se stane, jako nemůžete přemýšlet nad věcí tak, že ho zatratíte,
Já jsem si mohl říct, hele, ty úplně jsi mi to zmršil, ty, já jsem se jaka rozflákal, to jsem věděl, že jsem se rozflákal patou. Jako, kdybych tam spadl do jehličí, tak v pohodě, tak ta druhá noha byla v klidu, ale ta jedna dopadla. Tak jsi to odpružil. Tak jsem to odpružil, nějak jsem to prostě odpružil, jako záhadně, ale odpružil, jo, to bych se musel rozmátit obě dvě nohy, ale to se nestalo, ta jedna dopadla na už jakoby vlastně pískovcovou jakou desku a tu chvíli člověk se samozřejmě soustředí jako rychle, bo tam tu, protože ještě nějaký šok doznívá, přesto v tom šoku, jako, i když proletí okolo mě šutr, jo, který mě mohl zabít, tak nesmí člověk zůstat paralyzovaný, jo, to znamená, nesmí mě pohltit strach a je důležité dělat takový ty automaticky zmechanizované věci, to znamená, co se dá ještě teďka udělat, jo, nejsem zlomený, nikde jinde dejchám, dobrý, takhle rychle pryč, sundat tu lezačku z té nohy, která byla samozřejmě na kaši a rychle se plazit k autu, než jako dojde, než dojde taková ta první vlna, která vás vlastně zalepí i tu bolest a tak dále. Takže v tu chvíli ten můj parťák udělal chybu, ale šáhnu si do svědomí, já dělám chyby každý den. Jo? A nejsem imunní vůči chybám, to znamená, že se může to stát, nemělo by se to stát, ale ta vteřina, nebo ten okamžik drobounkej, z valné většiny ty, co říká, že se jim to nemůže stát, tak právě ty jsou hodně nebezpeční, protože si neuvědomil, že to riziko je okolo nás furt věčně a my jsme taky rizikovali pro to okolí. Určitě. Já bych se možná vrátil ještě jako k nějakým principům třeba úspěchu. Přemýšlel jsi nad tím, proč třeba ty seš úspěšný v té činnosti, kterou děláš, co jsou takový ty základní kameny tohoto úspěchu, eventuálně třeba ve srovnání s jinýma, že třeba něco děláš trošku jako jinak. No, úplně přesně vím, proč to tak je, protože ten druhý nemá úspěch. No. Tak, jo, prostě tak, co s tím uděláš? No? Ne, úspěšnost jako... Na nějaký kopce si prostě vylez a ty kopce jsou unikátní, to znamená, že prostě v tom výkonu je něco specifického. A teďka nemyslím jenom jakoby ten samotný výkon na tom kopci, ale spíš mě zajímá ten celostní pohled na to období třeba několika let, protože teďka, že za poslední dva roky za poslední tři roky si vyhrál vlastně dvakrát zlatý cepín, to znamená, že ty 3-4 roky seš extrémně úspěšný. Já bych řekl, že už jsem to naučil se ukecat, jako. Jasně. Takže poslat to do světa, jasně. Ok, to znamená, takže dobrý marketing a PR. Jo, protože když jsem tam byl poprvý, že 2014, tak jsem to ještě neuměl řádně prodat, jo. Ale to nevím, jako to, jo, samozřejmě. Myslíš, že jsi vylez třeba jako něco obtížnějšího, než za co se byl oceněný? Já neumím přesně definovat, jakoby tu hierarchii, protože každý ten výstup měl svoje specifično a není to vlastně opakování takový redundantní, jako pořád jedný a totéž věci. Jo. Každý ten výstup má v sobě nejenom najít ten cíl, jo, ale tu dovednost najít si vlastně a tu představivost najít si ten směr, kudy by to mohlo jít vůbec, obecně. Jo. A tam já hledám variantu nejjednoduššího průstupu s minimálním jakoby snahou nasazení, když se na to takhle koukám, u vozovkách, jo? A ono i tak, jako to je velký průšvih. Takže ještě najít jako tam nějakou jakoby přírodně vlastně připravenou linii, která mi podpoří to. A ne už si předem dělat tam z toho prostě průšvih, jako sám o sobě jako větší. Jo? To znamená, nehledat ještě tam víc jako průšvih, ale tady tudy a tohle to bude hezčí, ne, prdla, je to nejlehčí a i tak jako to bude těžký. Jo? Takže ta cesta úspěchu, ta je několika směrů, to znamená, že najít si správně ten cíl, pak ho dokázat si představit, jak by to šlo, tu logistiku toho samotného výstupu, jak nemluvím o tom celém ansáblu, který to vlastně předchází, vzít si samozřejmě sebou dobrýho parťáka, který má dobrou smlouvu s hvězdou nějakou šťastnou, že jo? To je taky jako důležitý, protože vy bez něho vlastně tam jste naprosto zbytečný. A
těch věcí, když se propojí, taková je vlastně nějaká škála, to není jen tak samo sebou, jo, teď dovednosti a tak dále, tak, to, tak pak může to víc k nějakému úspěchu a jedna z věcí je, že možná mám taky dobrou smlouvu jako s nějakou hvězdou. Ještě jsem ji nenašel, ale je tam, je, nevím, jako jsou věci, které jsou, jedna je zarputilost, že jo, za tím cílem jít. Otázka je, kdyby bylo větší množství těch lidí, který by se tam hnalo, tak jestli bych vlastně nepropad, jo, to je taky jako, ale na druhou stranu to síto je takovýhle a vím, že ten svět se snaží. Snaží, jo? A když tam jako prostě náhodou je předběhnete, no tak máte kus štěstí, který se sešlo, to znamená kus nějakých přírodních podmínek, vaše připravenost, no a sedlo to, jak se říká, jak zadek na hrnec. Hrozně zajímavé, když to jako poslouchám, tam vnímám hodně podobné aspekty, jako když mi tady v podcastu sedí nějaký generální ředitel a připadá mi to jako, kdyby se mluvil o nějaký třeba firmě, jo? Protože jako stanovit si cíl, jo, vzít si dobrý parťáky, vymyslet dobrý PR, vymyslet dobrou logistiku, mít trošku štěstí, to jsou krásné aspekty, které vlastně jako i ty firmy potřebují. Ty bys mohl být možná výborný motivátor těch generálních ředitelů, který vlastně hledají tu cestu a protože vlastně u nich u generálních ředitelů, že jo, to je tak jako když neuspěl, no, tak jako produkt hold propadl nebo tento rok máme špatnou výsledovku. U tebe to je, když jako neuspěješ, tak už se třeba jako domů nevrátí, že jo, že tam vlastně člověk musí být trochu jako preciznější. A to už nebolet nebude. To bolí no. Pak okolí, že jo, to jako, a to si nechci, já nechci hru, která končí takhle blbě. Můžeme, vždycky to může se samozřejmě stát, ale to se může stát na čemkoliv, jako jenom už tady před barákem, že jo, nebo ve vejtahu. No dobrá, ano, rozumím, takže. A je to hrozně zajímavý, že vlastně jako ten, to rolezství vlastně s celým tím ansáblem okolo, i když ten tým je minimální, že jo, protože vlastně spolupracuješ primárně s svou ženou, která ti vlastně pomáhá dělat marketing. Jak to vlastně jako je? Ty jsi takový ten generál a šéf vlastně při těch expedicích. Já jsem takový generálek. Generálek. Generála mám doma, jako svoji ženu. To je opravdu pravý generál, jo, který hlídá finance, jo, aby samozřejmě náš potěr, který jsme udělali jakoby prostě do podoby holčičky a roste nám a aby mělo všechno, co má mít, i když se mi zdá, že to je spoustu věcí zbytečných, tak ale potřebujeme to, že jo, takže to musíme mít. To je jasný. Tím neříkám nic špatného, protože já jsem to takhle chtěl. Jo? To znamená, doma jsi pod pantoflem jako každý druhý generální ředitel. Já jsem ale šťastný pod pantoflák. Jako. Mě tam jako nic nechybí. Jo? To je krásný, když mi řekne, udělej tohle. A jenom já blbý a občas slyším. No? Takže si udělám svoje. Ale jak pak to zase jako musím rychle srovnat. Ale jak si myslíš, že bude vypadat rolezec prostě za x let? Co je tvůj pohled jakoby na minulost, jo, jo, na, já nevím, Rakonce, jo, když se vezmu vlastně ty zpětné chody, vlastně, jak se to lezství jako měnilo a mění, jo, s tou technologií, kterou máme, protože přece jenom prostě ty lana konopný před těma 50 roky tam bylo samotný riziko pádu nepředstavitelný, jo, teďka se dá spadnout na skalách, v těch horách. Tam je to trošku horší, tam se padají prostě spíš desítky metrů, ne-li stovky metrů do lana a radši se nepadá, že vůbec. Radši se nepadá. No. Jo? Ale přece jenom prostě ty Gore-Texy a ty technologie prostě strašně jako umožnily lidem přece jenom ty zimě víc odolávat, ty cepíny, mačky se přece jenom trochu líp zasekávají do toho ledu, než se zasekávali. Máš nějakou vůbec představu, jak to třeba bude vypadat za 10-20 let? Jestli to bude podobný, anebo se to nějak třeba jako změní? Já se podívám nejprve dozadu, jo, protože to srovnání, co vlastně se opravdu zlepšilo nějak o řády oproti těm mojím předchůdcům, jo, tak vyjmenoval jsi, to znamená zlepšil se materiál, jo, ale nejvíc jako z toho můžou vyzvihnout jako pro to lezení v horách, že se nejlíp změnila třeba ergonometrie těch samotných cepínů, maček, které jsou do ledu, plus toho jisticího materiálu, který je použitelnější a variabilnější a není z těžkých materiálů. Jo.
Další věc je to, že jsme třeba v současnosti mohli oproti těm předchozím vyrůst na jejich zádech. Jo, to znamená, to je hodně důležitá věc, součást jakýhokoliv růstu. To znamená, že všichni ty, teďka ty smrádci, jo, který ještě ani neznám, ty holátka, ty jak bych to řekl, takový drzouny mladý, jo, tak ty se už budou odrážet z mých zad. A jak já jsem se odrážel z těch zad jako těch svých předchůdců. Ale že bychom se v tom nasazení a v té odolnosti o tolik zlepšili, to ne, tam se to zlepšuje strašně pomalinku. Takže já se nebojím, že by nastaly nějaké obrovské změny. Jo, lezou se těžší cesty díky tomu, že vlastně jsou lepší i to vybavení a i díky tomu, že vlastně ty naši předchůdci nám ukázali, hele, to je možný. Jo, ale že by to bylo vořády, to není, to není. Kdežto třeba u toho sportovního lezení, čistokrevně sportovního lezení, kde se dá víc, kde jsou nějaké stabilnější podmínky, jak je to třeba to sportovní lezení. Vy, jak jsi mluvil o tom, Adam Ondra, naše prostě hvězda, co naše? Světová hvězda. Jo? Další jakoby vlastně ukázka toho, že nemusí být člověk někde tamhle z Francie, z Itálie, z Ameriky, ale že to vyroste tady, zrovna v Brně třeba. Jo? To byl takový člověk, by jeden řekl, že tam nemůže, ale je to tak. Jo? A tam už máme druhého mistra světa z Brna, mimochodem. No, že jo? No. Na Mrázka se zapomíná. No, že? Jasně, třeba že na Mrázu. Úžasně. Ne, takže to vlastně vygenerovalo jakoby úžasný lidi, kteří jsou světlonoši a diktujou ten další vlastně směr těm, jako těm budoucím. Jo. Takže já si myslím, že to horolezectví té příští generace bude daleko připravenější víc fyzicky, protože bude to takový desetiboj. Když si to vezmeme, že to je jedna z věcí, je stránka dovednostně taková ta typická pro to lezení zná líst vertikálně, naučit se co nejvíc a nejlíp líst jakoby v té skále, pak v takových těch mixech, to znamená skála, led, všechny tyhle ty disciplíny, ta odolnost, to znamená ta odolnost se musí, jako ta rezistence se buduje jenom na základě zkušeností, ta se nedá načíst v rychlíku z knihy, jo? Ta se musí zažít, ale díky tomu, že už budou se zase předávat nějaké informace, tak oni na tom už můžou rovnou stavět. Když to víme, jak to vlastně to mládí je drzí, ono tam, kde jsme se zasekli, tak oni startujou. Jako, jo, to je, kde je spravedlnost, jako, je to hrusný, že jo? Neúctivý, ale já už cítím, že jako prostě oni tam jsou, že jo, nastartovali. Jsou v mocích, no. Takhle, já si myslím, že ta technologie může ovlivňovat dvě věci, které v horolezectví jsou dost zásadní, speciálně v tom vysokohorském horolezectví, a to je teplota, jo. Dokážu si představit, že prostě ty baterie, jo, ty omrzlý nohy, že to prostě zmizí. Protože prostě budu mít ve vložce nějaký mikročip, nějakou baterku, kterou když našlápnu, tak se mi zahřeje, prostě omrzliny budou minulostí. A tam si myslím, že asi rolství určitě dospěje, jestli ne za 5 let, tak za 40 100%, že ty omrzliny, prostě ten boj se zimou se zminimalizuje těžce, protože prostě já budu mít něco lehkého, co mě fakt jako zahřeje. A dokážu si představit ještě, že technologie můžou umožnit prostě takový to, jo, tady mám skálu, tady prostě udělám pic a ono mi to tam bouchne perfektní jištění, jako tady na malých skalkách, kde to vydrží 2 tuny z hlediska pádu. Tam si myslím, že to může jako ty technologie tomu rolství jako hodně pomoct, protože samozřejmě ta kvalita toho jištění a teplota, ten mráz, jo, to jsou zásadní věci, které ovlivňují vlastně ten výkon. Máš to podobně? Ne, protože... Ne, ne. Okay. úplně jinak, protože ten základní kodex bylo popasuj se s minimem, co vlastně ti může udělat jakýkoliv jakoby komfort. Jo? Jakoby, to znamená, my umíme, já začnu úplně jako jednoduše, my umíme už vyletět do kosmu a vystoupit na měsíc, když to někdo zpochybňuje, jo, a jsme tam schopni vyskoupit skafandru. To znamená, umíme udělat tunel přes nějaký kopec, jo. Umíme tam udělat lanovky, nehledě na to, že na ten Everest třeba podoba nějaký takový odlehčený lanovky je, že tam jako se sápe spoustu lidí po nějakým laně nahoru a dolů. Je to každýho věc, ale to, co je největší limit,
a ten bude pořád stejný, tak to jsme my lidé. To znamená, jak jsme schopní se s tím minimem spasovat. Že mělo by to jít naopak tou cestou minimalizace. To znamená, že já si ji představuju, takže budou až takový, že se otužej a budou to naháčci, který tam poběžej a nějakým způsobem budou minimálně používat něco, co s tou stěnu bude vlastně i tu cestu zatěžovat a bude tam zanechávat vlastně stopu pro ty druhý. Ať si to zase ty další můžou vlastně prožít ten zážitek v nějaký podobě jako ty prvovýstupce, což je vlastně takový ta poselství, a to už vlastně byl třeba zmíněný Reinhold Messner, a to vlastně ta jeho myšlenka taková byla, nebo Doug Scott, lezli cesty a vystavovali novým vlastně svým a i vlastně ten vůbec ten náš cech novým výzvám. Hele, jde tam vylíz na ten Everest jako bez kyslíku? Jasně, že jde. Koukej, hele, já to uměl, že jo, udělal. Vylezl tam solo z druhé strany, zase tam něco jako prolez. A další jako příklady, jo, to znamená, že... Jasně, Boďka, Alex Honnold, který leze El Capitánem prostě bez lana, jo. Bez lana. Tam mi to teda trošku připomíná, že už je to trošku jakoby spíš takovej Luna Park, protože solo líst a mít tam pověšených 15 lidí okolo, to už je, jo, a ještě dalších, kteří to sledujou, to už jako nepřipadá mi jako moc, jakoby, že si ten člověk jako sám užívá nějaký ten pohyb na prostoru. A ještě to loterie života, protože přece jenom vylíz kilometrovou stěnou na El Capitána v Jesemeckém národním parku, kde ta obtížnost, ač já jsem horolezec, je pro mě jako neuvěřitelná. Asi možná i pro tebe, to, co on vyleze bez lana. No, bez lana bych to nelez, že jo. Jako... A s lanem myslíš, že to je... Ale já jsem tam lezl jako ve cesty těžší, že jo, jako než tohlenstvu, jako to už jako 2001, co jsem tam byl. Ale jde o to, že je velký rozdíl, jo. Když si něco natrénujou, a což už vlastně dělali i v Anglii a dodneška se to dělá, a je to vlastně nějaká zkouška odolnosti ty psychický, protože když to umím vylízt z lanem, jakože i třeba Alex to vylezl xkrát z lanem, xkrát, tak je jasný, že to dokážu vylízt i bez lana. Je to jenom teďka otázka psychický zátěže. Jo? A ta psychická zátěž je otázka naší schopnosti eliminovat najednou tu možnost, že se mi to nepodaří, anebo že se tam něco uděje, co vlastně s čím nepočítám. A tyhle ty dvě věci, s tím si pořád člověk bojuje. No. A líst samo o sobě jakoby solo je podle mě jako jakákoliv solo akce v lidském světě na to, že jsme vlastně lidi, kteří se sdružujeme, aby jsme měli větší sílu, aby jsme byli průbojnější a schopnější se to svoje hnízdo obhájit, tak je podle mě vždycky hodně ztracená. Teďka nemluvím o umění, jo? Jako kde vlastně jasně. Tam to generovalo. A tom, ty, na tý, ty máš na... taky vylezeno jako 8000 solo, že? Ale jo, ale to bylo z bídy. No, protože mi parťák jako prostě parťák mi odletěl helikoptéru s prasklými žaludečními řady, že jo, takže jako co ti zbývá, tak jako jsem tam mohl čekat, tak jsem tam nečekal, tak jsem se tam jako tak nějak jako chodil, ale to lezení nebylo ať to se nesnižovat, jo, ono každá ta chyba by znamenalo fatální průšvih, jo. Ale tady to mi přišlo jako jakoby takový rozumí. A už teď bych to ani asi nějak jako nechtěl dělat znovu, a to fakt jako vyšlo víceméně z nějaký... A byl jsem tam... A byla to lehčí, jakoby z tvýho polu lehčí bylo výstup. Bylo to takový, že já jsem se tam nudil, že jo, co tam budu dělat ještě, jako než přijdou nosiči, tak jsem šel a najednou jsem šel na druhou stranu, tak jsem vím, že jsem minul vrchol, tak jsem se vrátil. Pak jsi tam jako švihnul jeden 8000 vrchol solo. Dobře, takže to byl krásný závěr rozhovoru s Markem. Myslím, že jsme se to dost užili, nebo minimálně já tady. Marku, strašně děkuju za to, že jsi našel čas. Děkuju i za to, že nás inspiruješ svými zážitky a všechny posluchače. A držím ti palce do dalšího snažení. Hlavně, ať tě pustí někam na nějaké expedice. Což se v letošním roce bohužel teda jako z hlediska té celosvětové situace moc nepovedlo. A přeju ti nejenom štěstíčko, penízky, ale samozřejmě zdraví, ať se k té rodině vždycky vrátíš. A penízky tvoje... ženě a kopce neutečou. Ale bude pohoda.
Díky. Já taky děkuju za pozvání a za to, že jsem tady mohl zase ty svoje hamotiny pouštět. Díky moc a budu se příště těšit na standardním podcastu s generálním ředitelem a věřím, že takovéhle speciály si s dalším sportovci nebo výjimečnými osobnostmi užijeme někdy v příštím roce. Tak jo, hodně díky. Štěstí. Ahoj.